připoutání a vy se nyní můžete volně pohybovat po letadle. Můžete si také znovu zapnout vaše elektronická zařízení, jako jsou například mobilní telefony. Zavazadla jsou bezpečně uložená ve skřínkách nad vašimi hlavami, pytlíky na zvracení ale již rozhodně potřebovat nebudete. Vážení občané, právě jsme úspěšně přistáli na letišti Václava Havla. Vítejte doma. Teplota se dnes pohybuje pod bodem mrazu, klima je ovšem zralé na změnu. Při vystupování si prosím nezapomeňte svá občanská práva.